Omlouvám se. Už to zase běží. O, ta je blbá, ta... Ne, má určitě nůž. Co to kurva? Tak ten, co to on dělá Gangnam Style? Proč dělá Gangnam Style? Ale já na to kašlu. Takový částky se tady točí. Já už vás podezřívám z toho, že jste politici, kteří tady si perou špinavý prachy. Je to fake? Aha, tak to nic, ty vole. Ach jo. Jo, Shotgune, ty jsi starý veterán těchto streamů, nedělej, že jako je to znucení. Ten resub, ty víš, že to moc dobře chceš? Co to kurva? No, prosím neříkejte to Haničce, že jsem dostal pokuřeno, dámy a pánové. Kurva, já budu mít takový problémy. Kurňa, prosím neříkejte to Haničce, mojí přítelkyni milovaný, že jsem dostal pokuřeno od 27letý Britky. Prosím. Jo, nebojte, dáme posledňáček. To je duo tohleto. Co to dělá ženská? Minus. Tohle, dámy a pánové, tohle jsou manželský hádky v kostce. Jarvis si může užít svých minus 1000 XP, no. It's two seated, man. Stupid, man. You. Nepaněmáju. Stupid. Megalul! Tak tohle to byl ten run! Tohle to byla ta jízda. Tohle to byla ta nádherná jízda. Yes! To byla zatáčka kolem něj, ty vole. Woo! Just tell me your opinion. I got a girlfriend here and she just gave a perfect BJ blowjob, you know, to this guy. I did it, like, watch, Yeah, watch, just she watch did. this for a moment. Yeah, she just gave him a BJ. And it was good. It was a good one. It was a really passionate one. See, I am loving, you know, I make love. A překvapivé obličeje v miniaturách. Překvapivé obličeje v miniaturách mě tak šíleně iritují, že si to nedokážete ani představit. Já prostě, jak já vidím obličej toho youtubera v miniatuře, tak na to neklikám. Já na to z principu neklikám, protože prostě svůj obličej na miniaturu můžou dát fakt jenom největší exoti. Mi by nikdy nenapadlo si dát svůj obličej na miniaturu. Řekněte mi, kdy se mám vykoupat. Kdy se mám koupat? Kdy se mám koupat? Po 11. se nemůžu jít koupat. To prostě třeba otec bude chtít jít. No, dobrý, nic. Tady nikdo nic nedělá, já nemám ani nůž, abych... A na něj už jde Fear, to je špatný. Na něj už jde Fear. Aha, tak to mě dobře čapl. Popravdě, tohle to bylo hodně dobrý, ale... OK, tohle to je hodně pěkný. Já jsem si vybral špatného přeživšího, ale tohle to jsem chtěl stejně vidět. Sorry, ale tohle to vypadá hrozně odfláknutě. Líče, okamžitě nám to řekněte. A oni ne! Ještě když je to 4místňák, ty vole. Co? Kurva! Ne! Já jsem fakt kokot. To není možný snad. Right! Good job! Ten Jason, ty vole, ten se vrátil z diska Triska od Míši Davida. Ty vole, ten tam stál, on jde více vidět, to je nevýhoda. Takový ty vole, to si takhle jedete v lese, a teď tam vidíte 2metrovýho cápka, který bojuje za práva homosexuálů. V růžovým, teda ve fialovém oblečku. Ty vole, no tak to zase bylo. Kurva, to ne.
In my pussy.